Pojďte se mnou udělat design pro OG Páva, podobně jako pro tyto 3 další členy pose. A pokud chceš vidět, jak jsem z téhle fotky udělal tuhle, dokoukej video. Vždy začínám tím, že si vyberu vhodnou fotku pro ořez a následně ji oříznu, až potom vybírám vhodné pozadí, které se k fotce tematicky hodí. Pro tenhle design jsem vybral nějaký trap house a myslím, že to do sebe bude perfektně sedět. Potom musím mečnout barvy a kontrast skrz Camera Raw filtr, aby do sebe fotky zapadly. Poté jsem se rozhodl přidat tuhle popíči fotku a zasadit ji někam do designu. Skoro finišujeme a proto nesmí chybět Páv a k tomu jsem se rozhodl jeho oka nahradit okem OG Páva. Nakonec jsem přidal noise a jméno interpreta a hotovo. Líbil se ti tenhle šita? Do komentáře napiš, kdo má být další na řadě. Rap.